Abych řekla pravdu, tak už ani nevím, jak se tady ta kamerka používá. Já vás vítám u začátku mého nového vlogu. Nového? Spíš prvního. Sama jsem dlouho nemluvila. Něco jsem si koupila dneska jídlo, takže vám to ukážu. Já vám Lidl Holy. Byla jsem v Bistro 56, což je takové jako pekařské bistro u nás v Ostravě Porubě. Koupila jsem koláče s trhaným masem pro Ondru. Jsem koupila už na tom chlu, prostě, protože mám vytažené už šlo. A muffin s belgickou čokoládou, šokovárkovou pokáču. Si taste test. No to je nějaká jako karamelizovaná cibulka. Výborný. Tenhle vlog bude takový půl na půl z telefonu a z kamery, protože kameru mám teď na běžce a ona se strašně prostě rychle vypíjí a je to pravné. My jsme teď dorazili na farmářské trhy, ale původně jsme tady jeli za Pokémonama. A ty už máme, takže trhy teď. Mega slow pro. My jsme teďka na té card show, ale je tam bad energy. I když jsem tam našla boxy, který by se mi strašně líbil, ale... Cítíš po tu energii? Jo. Kdo taky koušete zmrzlinu? Už jsme dorazili na Guláš Fest, jsme v Hlučině na Štěrkovně a už se těším na nějaké papadní. Jak moc je hrozné říct, že myslím na smítky a na vovku. Dali jsme si pivo, já mám nějaký višňový, Ondra má nealko. Já jsem měla maďarský guláš, já bych si měla otočit tam, protože tam je takový hezčí výhled. Jsem si dala maďarský guláš, protože jsem měla mega chuť na klobásku a Ondra si dal srnčí guláš, to já nevím. Takže to jsem jenom tak jako ochutnala, takže jestli někdy budete na takové akci, tak si dejte maďarský guláš, byl moc dobrý. Přijdu si jak na dovolené u moře. Vás teda naposledy zdravím. Tohle bude takové finále mého pilotního vlogu a to recenze knížky, kterou jsem přečetla jsem ji. Kind of, jo? Jednalo se o Yesteryear. Ale poslouchala jsem audioknihu, která je zdarma na YouTube. Dávám hashtag link do popisu videa, kdyby vás to zajímalo a chtěli byste si taky tady tuhletu knížku poslechnout. Čte to teda AIčko, což je takové, není to úplně ideální, ale dá se to úplně v pohodě jako zvládnout, jo? Je to akorát v angličtině celé, takže... Ale dá se sehnat i PDF normálně na internetu, kdybyste si ji nechtěli kupovat. A já teda musím říct, že jsem nadšená. Představte si, že jste threadwife influencerka a celý svůj content založíte na tom, že jste dokonalá manželka, máte dokonalé děti, všechno kolem vás je dokonalé a vlastně chcete svým followerům ukázat, že život dřív byl vlastně mnohem lepší než je teď. tím, jak jednoduchý byl. Pečete si svůj vlastní chleba, máte svoje vlastní krávy a slepice na vajíčka, na maso a na mléko a vlastně všechno jako je
perfektní. A pak se jednoho dne probudíte a je rok 1855. Napsala to teda Carol Claire Burke, je to její první kniha. Celkově jsem tuhletu knížku ohodnotila 4,25 z 5, kromě teda Goodreads, kde vlastně můžete dávat jenom jakoby plné hvězdičky, tam jsem dala 4, takže je to určitě jedna z nejlepších knih, které jsem tenhle rok přečetla. Hlavní postavou je Natalie, nebo Natalie, která je vlastně ona threadwife influencerka, to křesťanka, žije se svým manželem Calebem na farmě a odehrává se to někde v Americe. Mám dojem 9 dětí nebo 6 dětí, tak nějak prostě strašně moc jí má. Na internetu prezentuje, jak má dokonalý život a jak je vlastně perfektní manželka, perfektní máma. Nic není tak, jak se zdá, není to jako jenom její práce, ale má farmáře na farmě, o její děti se starají chůvy a vlastně je člověk na té farmě, co s ním žije a vymýšlí content. Potom se Natalie jednoho dne probudí v roce 1855 a zjistí, že musí žít ten život, na který si celou dobu hrála, že žije v realitě, prostě v roce 2026. Najednou nemá elektřinu, nemá žádnou pomoc a musí se prostě starat o to všechno sama a nemá žádné moderní spotřebiče. Celou dobu se vlastně snažíte přemýšlet nad tím, jak to teda vlastně je, jestli má nějakou psychózu, jestli je to nějaká reality show, jestli je to něco úplně jako jiného, jestli cestuje časem třeba. A to mě vlastně na té knižce bavilo. Ono se ten příběh se tak jako střídá, chvilku je realita, chvilku je vlastně ta polovina 19. století. Je to vlastně strašně jako originální. Je to psané formou deníku, takže vlastně vidíme Natalii přímo do hlavy. Nejsou tam žádné nudné pasáže. I tím, jak se vlastně střídá to období, ty kapitoly jsou dost krátké, takže to v tom taky pomáhá. Natálii bych určitě nepopsala jako sympatickou hlavní postavu. Je to teda jako docela záporák ve svém vlastním životě. Není s ní určitě jednoduché vyjít, je hodně sebestředná, kritická. Vlastně některé ty myšlenky, které má, jsou úplně absurdní. A to především kvůli tomu, že pochází ze silně křesťanského backgroundu. Tato kniha má ale také kolem sebe momentálně spoustu kontroverzí. Akce jsou na ní dost rozdělené a spousta lidí ji vnímá jako satiru na tady tyhle threadwife influencerky, konkrétně například Naru Smith anebo Valerina Fahr. Mně se moc líbilo, jak bylo v knize popsané to mateřství, poporodní deprese a tahleta tematika. Přišlo mi to strašně reálné. A vlastně jakoby v tomhletom jsem s tou hlavní hrdinkou hodně soucítila a cítila jsem prostě takový jako moment toho, že je jako real human, protože ty pocity tam byly fakt jako dost realisticky popsané. Tohle to může být pro některou část publika hodně triggery. Nesmím opomenout plot twist, nebudu vám teda říkat nic konkrétního, ale musím říct, že je to fakt jako zajímavé. Určitě jsem to nečekala úplně takhle, jak to vlastně ve skutečnosti se ukázalo, že to je. Což je super, mělo by to tak být, když je to plot twist. Já si říkám, že bych si jako zas klidně přečetla něco takového, jako jsem četla teď Yesteryear. Takže proto jsem tomu dala takové vysoké hodnocení. Pokud jste ji četli, tak mi určitě dejte vědět do komentářů, jsem zvědavá na vaše názory. A tímhletím já ukončím dnešní vlog. Takže já se budu těšit do dalšího videa a see you.